Dobrý den, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Brně na Smart Labs Cupu a povedlo se mi odchytit Milana Kince a já nemůžu jinak, než se nezeptat. Prosím tě, Milane, co se ti stalo s tou rukou? Tak včera při společné akci myslivecké jsem utrpěl úraz, kde jsem si přeřezal šlachunožem na prostředníčku, na posledním vlastně článku prstu, takže teďka mám 5 týdnů bez cvičení, úplně vrchní části těla. To není super. Co na to říká tvůj trenér Neil Hill? Už jsi mu to řekl? No, jelikož se to stalo včera, tak ještě jsem neměl čas jako mu napsat, ale dneska nebo zítra mu to rozhodně oznámím a uvidíme, co bude dál. No. Jo, takže já si budu zase něco překládat, jak tě tak znám a budeme pak něco posílat Neilovi. Měli jste vymyšlený nějaký další plány, protože vím, že jsi chtěl soutěžit v září v Rakousku a to jaksi nevyšlo, takže máš už nějaký plány do budoucna? Tak teď jsme měli v plánu objemovou přípravu, kterou jsme jako zahájili před týdnem, podařilo se mi nabrat nějakých 4 kg od toho pondělí, teď se zase stoplo, tak budu tady vlastně na spodní polovinu těla. Uvidíme. Jsou nějaký plány, že bych chtěl třeba příští rok v Anglii něco zkusit, ale možná to dopadne tak, že příští rok vynechám úplně, a protože ještě, když to nějak klapne, tak bych šel až za 2 roky jakože na juniory. No já doufám, že budeš soutěžit, protože jsi mladý a potřebuješ se ukazovat jak už kvůli sobě, kvůli Neilovi, tak i kvůli sponzorům. Byli jsme letos na Bodypoweru spolu. Vím, že na Bodypoweru by se shodili svýmu sponzorovi, stejně tak příští rok na FIBu. Mluvili jste o tom se sponzory i s Neilem a jak to vypadá? Myslíš ohledně závodu? Myslím, jakoby ukázat tam formu, ukázat se tam jako jejich závodník. To se měl právě, že v plánu na ten Bodypower, k tomu je připojená jako soutěž Bodypower, a na tom je právě, že tam je kategorie juniorů a tam jsem měl jakože tak v plánu, v hlavě jsem plánuju, že bych tam prostě byl už jak kvůli sponzorovi z CSNku, že bych tam byl vlastně ve formě úplně 100% a zároveň bych tam závodil ten víkend, takže by to bylo tak skloubený. Takže to musím probrat ještě s Neilem a se sponzorem ten jako bude určitě samozřejmě rád a hlavně s Neilem. No. Myslíš si, že to můžeš stihnout, když máš teďka tu ruku? Jo, u mě to jde hodně rychle. Dobře, co bys ještě chtěl říct divákům a fanouškům? Tak, že dneska vlastně se na Smart Labs poprvé i na kondičních soutěžích nějakých tady u nás. Je to tady fajn, to je plno lidí známých, jakože i skvělí závodníci někteří. Jsem rád, že jsme spolu dělali rozhovor a Jasně, organizace soutěže dobrá? jo, super. Tak jo, díky za rozhovor. Taky.